Monster Bash je hra na hrací automaty, kterou si teďka zahraju. Ještě než ji spustím, tak si navolím hlasitost, kterou stejně budu muset ještě v emulátoru pořešit. To ještě musím pauznout. No jo. Vypadá to, že to bude mít dvě barvy, je to stará hra, jak jsem předpokládal. Jsem to chtěl pořešit. To už jsem pořešil. Jsem to dal na stranu, ale ještě hlasitost. Zkusíme na půlku, jestli to bude vydávat nějaký zvuky. Zajímavý. Zase nějaký Drákula. Takže já to odstartuju. Teď už to má skoro opravdu dvě barvy. Takže já jsem tady ten prdola, co tady rozsvítí, rozsvěcí. Jak to, že mu to nevadí? Já můžu zastřelit. Rozsvěcím tady svíčky a oni zasí. Naj, ale asi se Drákula bude bát do světla, že jo? Jo, oni schořeli úplně, už tam nejsou, a sakra. S tím jsem nepočítal. Pryč. Jak to, když byl nahoře? A co tady vůbec mám dělat? Takže já jdu dolů, tady do krbu nebo do čeho můžu vlíst. A můžu střílet i nahoru. Do teleportu nějakého jsem vlez. Co když zastřelím tohleto? Ale já jsem už červenal ksicht. Jdu radši do teleportu, pak vlezu tady do toho té druhej, tamhle na druhé straně, už to vidím. Čeká, tebe bych mohl zastřelit, nechci nahoru, já chci nahoru střílet, tak. Vlezu do teleportu. Zastřelím tohle, tohle. On si taky chodí do teleportu, jo. Drákula. Já mám postřílet všechny tyhle ty prdioly. Asi ne, bych řekl. Nebo mám odpálit všechny svíčky? Ne, odpálím. Teď si mám nějaký meč. O, mám pořádnou střelbu. Už ne. Zase jo. Zabiju Drákulu, toho asi nezabiju. Jak to, že teďka mi to tam nedalo tu zbraň? To nalejzání je takový trošku divný, trochu divoký. No, nemůžeš, co? Bojíš se. Tak už tady bliká meč, takže já si mám meč a s ním zabiju Drákulu, když sem přijde. Pojď. Když on sem nejde. Už jsi tady. A už se bojí. Už se bojí. Je, ono mi to nevystřelilo nahoru. Určitě, když se bojí, tak ho tím mám sejmout. Já tady rozsvítím svíčku, tím se mi zapne tenhle ten meč. A já jdu za ním. A sejmul jsem ho. Tak už jsem na to přišel. No, tamhle to nevypadá jako Drákula, spíš to vypadá jako nějaký Frankýho monstrum. Budu se jít do nějakých dveří, že oni se teď blikají, teď tam můžu. Jo. Já se tohle to za divný kočky, vlci, vlkodlaci, nebo co. Meč svítil, sakra. Dole je svíčka, to je blbý. Musím jít až dolů. On se schejbnul, tenhle ten vlko, žraloko. No, ten zelený, jak se jmenuje. Konec. Krokodýl. Se nechci připojit. Když už vím, co a jak, tak chci hezky od začátku do konce. Tak. Takže já to zapnu, vylezu tam, vemu si to, sejmu ho. On se mě nebál. Jak je to možný? Tak znova. Zapnu, vemu si to, vylezu ta. Tak ještě jednou. Zapnu, ono, nevím proč to zapínám, když ono to furt bliká. Vemu si to. Došlo mi to. Já mám asi jenom jednu ránu. No, to je úplně jednoduchý. Ten první level. Round 1 mám dole napsáno.
A kde je tady nějaká svíčka? Jenom dole, tady je jenom jedna, jo. No to je nějaký divný, ne? Si to teda vemu. Tohle zabiju, sakra. Tak, počkám, až přileze ke mně, nebo já si to vemu. Mám teda jednu střelu asi. Teď se bojíš, co? Ono to k němu nedolítlo. Je, a co mám dělat? Už se objevila svíčka tady dole, znova. To je hezký, no, jenže on jde po mně. Takže já musím dveřma. Oni mi zmizli. Už teď. Teď. A teď mi zase... Jak to, že jsem tam nevlez? Já už jsem počítal s tím, že tam jsem. Pomoc. Já chci pryč. Au. Dobře. To je jenom, že na začátku jsem nevěděl, co a jak. V tom prvním ještě. Odmačkat. Teď mám čekat. A jde odmačkat. Takže znova. Teď už bez ztráty života tady. Je to jednoduchý. Vemu si tady mečisko. Mě utek. On šel do toho, do krbu. Se objeví náhodně někde. No, je to. Bonus je za část, co mi zbývá, vypadá to. Nebo ten bonus, co byl vpravo dole. Bonus 2000 mám. Tak teďka vlezu nahoru. Půjde za mnou, tohle zastřelím. Tady si vemu meč. Aha, tím se dá padat. Já jsem nechtěl úplně dolů. Prči, co tohle mi zmizí, ne? Jo, jsem tady. On nejde jen tak chytit, sakra. No, tady, když mi to došlo. Jak ho mám dohnat asi? Teď, když vystřelím, trefilo ho to. Já jsem myslel, že to k němu nedolítne. Je blbý, že to má omezený dosah, protože... Ježiš, co to je? Nějaký Bomberman. Co je tohle za políčko, to ze zelená, z červená. A teď je zelený, tak asi můžu chodit s zelenýma dveřma, nebo co? A když bude červený, tak zmizí červený dveře. Aha. To je dobrý, ale já potřebuji... Ona mě vyplazuje jazyk. Já potřebuji tamhle to si vzít, asi tohle, to, co je tady vevnitř. Se tamhle objevil meč. Nějaký malej teďka. A to jenom ze strany byl malej, nebo ze zhora. Tohle už je horší. No, to je dobrý, teda jsem ho netrefil. To jde po mně, vlastně. Je hrozně rychlej. A než se tady vymotám. To bylo zavřený. Vystřílet je nemůžu, tyhle ty prďoly, protože oni se tam hned jeví nový a nový. Game over. No tak tady už se musím připojit, protože tohle to už je zlý. Cože? Jak to, že jsem v prvním, když jsem se připojil? Co to je za podvody? Tak. Koupeně jednodušeho sejmu a je to. Nebudu se s ním tady crcat. Tak, druhý level. Ten bude horší. Tady se s ním crcat budu, se mi zdá. Pojď nahoru. Ne, já to ještě nemám, ještě nechoď. To je slepý. Není. Všechno zabít, dobrý. Tady to nestíhá, nebo co to dělá. Neplište se. No. Heh, skočil mi přímo do rány. No a teďka to bude horší. Tohle vůbec nevím, jak mám udělat. Protože tady je to hrozně splašený. No, z toho ani nevemu.
jsem si to vzal. No tak oni se tady spawnujou nebo co? Mě pod nohama. No, oni se tam spawnujou nahoře a když tam prostě a já ho zabiju, tak se mi objeví pod nohama. Nazdar, hele, jsem, mám nabito. No a on tam lítá jak splašený. On je žere? Jak mám asi tohohle trefit? Může mi to někdo vysvětlit? No, jsem si to vybil. On je tam zabíjí, teď se mi tam budou spavnovat do ksichtu. Úplně zázrakem jsem ho trefil, protože on se tam zasek. Lízal tam do zdi. Kolo 2. Co to má znamenat? Když jsem byl už... Jo, to už jsem to jako otočil, jo. No tak to nemá moc levelů teda. Prčíc, já jsem čekal, že tam půjde. On se tam zastavil a vlez do teleportu. Ale to bylo nespravedlivý k němu. Já jsem trefil toho příšeráka a ono to zabilo i jeho. No jo, Frankenstein, ono stačí čísnou, tak no, to taky není úplně čitelný, že jo? Akorát, že tohle není Frankenstein, to je to jeho monstrum. On se skryl, schejbnul. No já jsem ho naštval. Stoupni si. Já jsem se chtěl schejbnout a když dávám dolů, tak on střílí dolů. No, takže já už jsem to dohrál. Nebo tak, jako to nemůžeme vědět, ale otočil jsem to. Tak se můžu klidně připojit, když to jde stejně od začátku, že jo? Zap a start. Musím zmáčknout, abych se připojil. Aha. Tak to jsem neudělal. Takže Drákula. Takže Drákula je jednoduchý, protože chodí pomalu. Tak, sejmu to. Frankenstein. Nejtěžší je hlavně kvůli těm vlkokrokodýlům. No, teď mě tady... Já jsem mohl skočit dolů dírou vlastně. Vůbec nepoužívám to střílení nahoru dolů. Tady to ani nejde. Oni by se stejně skrčili, kdybych na ně střelil. Se tak utěšuju, že by to nemělo stejně smysl. Lezu sem. Tady je zabiju, tady si rychle vemu tohle. No a teďka on zdrhá. No, jsem to vyplejtval. Si to vemu znova, on zase zdrhá. Uvidíme, jestli ho dokážu zabít. Po druhý, dobrý, dokázal. A co je to třetí teda? Tady byl Franky. A teď Chameleon Man. Zajímavý. Tak to jsem zabil úplně haluzácky. Nech mě. Game over. Teď se zkusím připojit. Hodím prachy. Zap a start. No jsem stejně u Drákuly, no tak já nechápu, co to má být. Co to má znamenat? No, čekal jsem nějakou složitější hratelnost teda, než to, že... Máme rozsvítit... něco, nebo vlastně já tady rozsvěcuju a tady dělám něco jiného. Co dělám tady? On tady taky. Taky rozsvěcuju, ale v tom třetím tam se beru nějaký pitíčko. Už tam čeká? Tak ho zabiju. Tak. Já jsem měl jít teleportem, nevím, co tady zkouším. Proč jdu pěšky? No to neprostřelím. Teď on zase bude padat dolů. Ale já se jmu do hlavy, můžu střílet i ze žebříku, to bych teda nečekal u takovýhle hry. No a tady končím. Zapnu to na modrýho. To
tady zvládnu vzít pití. A je to taky svíčka, akorát je nějaká taková jiná. No, tohle to tady povraždím a on povraždí mě. No. Potřebuji, když ono to tady nejde pozabíjet, a on nejde ani zpomalit, jako ten předchozí. Hrozně rychlej, zpomalit nejde. Zasekávám se tady všude o všechny ty zdi. Když se tady někdo objeví, já to vím, co byl jinde. Zabít! Náhodou šel proti mně, tak to schytal, no ale jinak nevím. Round 2. Monstra tě tentokrát chytí. No, to je jenom taková výhruška. Ne, teďka už nesmím střílet. Ježíš, on mě opravdu chytil. Mě měli pravdu. Zap plus start. To mi přece nemohl dojít ten čas, ne? Já nevím, co to má znamenat. Se něco nevidím, nebo co? Přijdu k němu. On se otočil. A tyhle ty nepřátelé, no ale tam taky přijedou nový, že jo, když je zabiju. On se bude blbnout. No, tak teď jsem ho nestih. Já věděl, že to takhle dopadne, ale zkusil jsem to. Tak teďka půjdu jinudy. Půjdu na to ručně. Jo. Pojď dolů. Tak jdu já nahoru. A seš... Jaj, mě to přestalo fungovat. Já jsem to vystřelil nahoru místo k němu. Jsem byl ještě na žebříku. Tak znova. Můžu se připojit. Tomhle říkají připojení. No tak teďka jsem v tomhle prvním levelu, tak tady to chápu, ale... Parchant jeden zdrhnul. Ježíš, to jsou takový... Oni ani nahoře nejsou, ani dole, ale zabijou mě. Kolik mi dávají bodů, když je zase jim... No, něco mi dávají. Bych tady mohl kempit. Tak. Na poslední chvíli jsem to vystřelil. Sejmul jsem ho. Teďka Frankie. Zkusím jít do těchto dveří. Dýč se zved a já jsem pálil, jak to šlo. A se to trošku zpomaluje, se to mi zdá. Jak se všichni hejbou, tak se to trošku drbe. Tebe trošku zpomalím. Musím je tady trošku vyzabíjet, no už tam lezou nový. Musím je vyzabíjet. Stoupni si, já tě můžu zabít. Jdu pryč. Tady nebudu. Teď je to rychlý. To je asi proto, že zhasla svíčka, nebo co? Tak to nebude asi. Tak teď se zkusím připojit pořádně. Regulérně. No, ale teď to zabralo. Takže můžu veselé pokračovat. Můžu ještě jít zabít. To známe. Jenže já. Tenhle se skrčí, toho taky znám. Takže mě zabije. No, co s tím mám dělat, když on tam tady brousí podlahu a já nemůžu níž. Je prostě po mně. Půjdu druhýma dveřma, nebo nepůjdu žádnýma. No, tak to jsem měl jít radši dveřma. Počkat, tak já to teďka nebudu rozsvěcet, jestli to bude rychlý. Není, opravdu, já jsem myslel, že se to třeba zpomalí tím, že rozsvítím tu žárovku, hodím si tam víc peněz. Žárovku. Tu svíčku, že se to zpomalí, a ono ne, ono se to zpomalí normálně. Tady na začátku nemám taktiku.
Tak zase jdu pryč. To nebylo dobrý. Když už jsem konečně našel ty dveře očima, kam vedou vlastně, tak jsem zjistil, že je tam ten krokodýl lov. Vlko krokodýl, kde jsem? Proč lezu sem nahoru, když můžu spadnout normálně stranou dolů? Musím je trošku tady povraždit. Ne, tady nemám taktiku žádnou. Nic mi tady nevychází. Nažhavím to a jdu nahoru. Není dobrý, protože oni si lehnou a já s nima nic neudělám. Tak jsem nabitej. Ten půjde dolů. On tam stál jak pako, kdybych vystřelil, tak by třeba neuhnul. Vždyť to je tak jednoduchý. No jak to, že jsem teďka tady sakra? A ne u Drákuly, teda ne u toho Frankyho. Tak, už jsem u Frankyho. Tady nebudu doprošovat nikoho. Takže Franky, zapálím jedinou svíčku. Musím si tam dojít, minule jsem tam došel ručně pěšky. No, což je spíš taková náhoda, abych řekl. Tak, on jde dolů. Tak, tady ho rychle sejmu. A teďka třetí a poslední level, ale... To byly samý haluze, že jsem ho dal vždycky. Můžu jít takhle. Jsem myslel, že to tam nedoletí, že ho to nezabije. No, tak jsem se haluzoidně nabil. Tam letí mráček nahoře. Je tak propracovaný. A je po něm. Tak teďka mi to šlo rychle teda. Kolo 2. Takže tady to by mělo být v pohodě. To je úplně stejný, nic se tady nedělá těžším. Prčic, to musím vyplejtvat kvůli tomu, že on se tam mrcasil. To se dohořelo. Zapálí další. Tenhle mi tam bude překážet. Teď by ses měl bát. Půjde do teleportu. Já už to stejně neměl, do prčic. Já to prostě podruhý neotočím. Podruhý nezabiju ani Drákulu už. Půjde do teleportu. Teď se tam vrátí pro jistotu, že jo? Kdybych z toho chtěl vylíst, já to moc dobře znám. On vlez do krbu a vylez v tom mým teleportu, zrovna když jsem tam šel. Tak já nepůjdu do žádného teleportu, já ho zabiju prostě poctivě ručně. Zase tak poctivý to nebude, jak tak koukám. Musím se znova nabít. No, tak. A jenom díky tomu, že on byl blbej a neuměl zahnout dolů. Franky. Proč tam čumí? Nic nedělá ten krokodýlo vlk. Tak já se jdu nabít a jdu ho zabít. Tak, nabitej jsem. Už bývá ho jenom zabít. A tady v pasti. Moment. Musím to pauznout. Zkusit vypnout světlo, protože jsem tady nějaký úplně přesvícený. No. Protože je den. A nemám zataženou. No, tak teď si uvidíme, jestli tam to nebyla náhoda, jakože byla. Kam jdu? Já jsem ztratil směr a... Ne, já nevím. Tak tudy jsem minule nešel. Dobrý, teď se potřebuji nabít. Jsem nabitej, teď potřebuji, aby mi vlez do náruče. Jsem to musel vybít. Nuceně jsem se vybil. Jdi pryč!
Šel jsem přece vždycky takhle nahoru. Oni mi to tady změnili, já jsem chodil jinudy. Takový dlouhý jazyk, sakra, to no, to no, ani nejde zpomalit. Game over. Ale teď se připojím. A budu tady. Round 2. No ne, tak já nevím, co to má být tohleto. A navíc jsem ani k tomu nestih, počkat, zapte mě. Nestih jsem k tomu zmáčknout to zapování. Tak a teď se připojím a nebudu mačkat vůbec zapování, jenom start. No to nejde, takže... Jak to? Zapně, tak. Držím start. Já když držím start, tak on se to připojí samo. Zap, zap, zap. Zap a start. To taky něco udělá. No, tak já nevím teda. Jestli držení startu, tím se zapnu od začátku. Nebo jak to je. Já jsem se netrefil, on to střílí na tom žebříku nějak křivě, to musím prozkoumat. Než střílím prostředkem, tak to vypadá v pohodě. Tak jak to, že ten... dolů. Dobrý. Ten se teďka vyděsí, že skočí do teleportu. Tak, a já ho tady dole sejmu. No, já už tam nalejzal. Už tam strkal tu kedlubnu a nestačilo. Franky, no, tady není moc toho. Já se chci dostat do druhého a potom se zkusit připojit. Já se ten bruslař, sakra. Já nevím, jak mám vyřídit bruslaře. No, teďka nestih bruslit, tak to je v pohodě. No, tam. Ježíš, co se do toho motáš? To bylo mezi mnou a ním. Takže najednou zmáčknu. Tady to nejde. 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 To připojování nějak nefunguje, nebo já nevím. Zkusím to pro dva. No, samozřejmě na střídačku. No, takže to je všechno. Já si teda nemyslím, že když to dvakrát otočím nebo víckrát, že tam bude něco ještě novějšího. Ale bude to furt dokola podle mě a budou se tamhle akorát zvyšovat ty kola. Ani se nezvyšuje obtížnost. No. Takže já jsem nějaký páprda, který jde do třech baráků, ani ne do třech baráků, do třech levelů. Prostě v jednom je Drákula. Cílem je zapálit svíčku, tím se nabije meč, sebrat meč a střelit mu nabitou střelu do ksichtu. Tím jdu do dalšího levelu. Tady mě pozabíjejte, třeba mi ukážete něco, co nevím potom. Jo, teďka jde druhý hráč. Tak, dobrý. Jo, takže jsou tam opravdu jenom tři, teď to tam probliklo. A proč je tady takováhle mapa, která se vůbec nepoužije? No, tak potom je tam Franky, to samý mám udělat, a potom je tam nějaký chameleon nebo co. Kde je to viděný zhora. A ten je hrozně rychlej, nejde ani zpomalit. Tady ty první dva, když do nich střelím, tak oni se zpomalej. Chameleon ne. Zdrá tak rychle, že podle mě ani nejde dohnat, jenom když náhodou ho někde potkám. Nebo se někde zasekne, tak pak ho dokážu dohonit. No. Grafika je samozřejmě hrozná. Na rok 82, to asi odpovídá, no, ale... Nevím. Asi jo. Každopádně ta hratelnost, čekal jsem teda, že to bude delší hra, i když je takhle stará. A nebo že aspoň, když budu hrát to druhý kolo, takže to bude těžší. No, mně to sice stačí těžký tak, jak to je, ale... Když to není ani těžší, tak pak jak si ztrácí smysl to hrát tisíckrát dokola. Je teda dobrý, což mě překvapilo, že můžu střílet ze žebříku. Většinou na tom žebříku
ty postavy nemůžou nic dělat a tady se můžu klidně zastavit a z toho žebříku vystřelit do strany. To je fajn. Můžu střílet i nahoru dolů. Ale spíš než to střílení dolů, protože třeba v tom druhém levelu vůbec nemůžu prostřelit tu podlahu, to můžu jenom v prvním. A v posledním, kde to není ale z boku, ale ze zhora. Tak no, již to vlastně nejde, no, kvůli tomu třetímu levelu. Kdyby to byly tři baráky, tak by bylo lepší, že já se můžu skrčit a sejmout toho plaziče. Protože on, když se začne plazit, tak já nemůžu nic dělat. Z jedné strany jde Frankyho monstrum. Z druhé strany jde plazič a já nemůžu nic, protože plaziče netrefím a Frankyho maximálně zpomalím. Proto je lepší se do takové situace vůbec nedostat. Tak jako dobrý, no. Ale ta hratelnost mi přijde hrozně jednoduchá. Jenom rozsvítit nějakou svíčku. Úplně jednoduchý. Sebrat meč, úplně jednoduchý. A pak s tím trefit toho hlavního. Kdyby neutíkal, tak je to taky úplně jednoduchý. A ty první dva jsou taky, řekněme, bez problémů, ale ten poslední je těžší, ale stejně je to hrozně jednoduchá hratelnost. No. No, tady jdu, vlastně cestou nahoru, zapálí svíčku, veme meč a jde mu to hodit do zad. No, takže nic moc za mě teda. Čekal jsem sice jednoduchou hru, ale nějakou delší, že bude trvat díl, nebo bude tam mít víc levelů, nebo bude mít smysl to hrát, i když se to opakuje, že to bude těžší. Což jako takhle se nedá stejně poznat. Vypadá to, že je to úplně stejná obtížnost, když se to opakuje. Ale taky člověk nikdy neví, že jo? Když to člověk otočí pětkrát, tak se to klidně potom může stížit, nebo dát se tam víc nepřátel, být rychlejší a tak, ale takhle jenom když se dostanu do prvního nebo druhého ve druhém kole, tak to nevím. Na první pohled to vypadá stejně, ale nedá se to úplně přesně porovnat a říct, že jich tam je třeba chodí rychlejš, nebo nevím. No, takže za mě nic moc. Zbytečně jednoduchá hra. Chtělo to víc promakat. Dracula House, Frankensteinovej ten. Zase ne hrát. Hrát zámek. Zámek. A Frankenstein přece neměl žádný zámek. A tamhle to bude asi hřbitov, to už jsem nestihl. Já to tady urychlím, abych si to ještě přečet. Tady to není, tak ještě dál. Jo. No, Chameleon Man. To neznám teda, jestli to je něco známýho, nějaká známá postava, když ty první dvě jsou známý a tohle Chameleon Man, to neznám teda. No tak to je všechno. Myslím, že tady u toho nejde nic víc vykouzlit. Takže já to ukončuju a jdu vylosovat další hru na příště. Takže tady zapnu okno, podívám se, jak se to jmenovalo. Monster Bash. Monster Bash. Vymazat. Tak, vezmeme si platformy. Šoupneme do losováku. A příští hra bude z platformy, která se nazývá SNES. SNES je tady. A tam to bude hra. Pikinia. Tak to zní japonsky. Neznám to. To budou nějaký Pikachuové. První náhradník bude Qbert 3. Qbert. To znám. Jedničku teda, trojka nevím, co to má být. To, ale jelikož jsem o tom nikdy neslyšel, tak to bude něco hroznýho. To zase chtěli udělat nějaký pokračování a nahrabat na tom prachy a takhle to dopadlo, že to ani neznám. Jestli to bude vůbec licencovaná hra, protože trojka, nevím, že by byla dvojka ještě. No a další náhradník. Tuf Enuf. Taky zajímavý. Taky neznám. Takže Pikinia. Pikinia. S vykřičníkem.
Trochu se toho bojím, jestli to bude nějaký japonský RPGčko. Tak to by na druhou stranu nemuselo být špatný. Uvidíme, no. Jinak tady se můžete podívat na seznam videí a můžete si pořídit i nějaký odměny a zvýšit šanci na to, z jaký platformy se bude losovat příště. No a já se můžu připravit na Pikiniu. Bude něco růžovýho, taky růžový prase určitě. Který bude dělat ňa, Pikinia. Pik, jako pig prase. No, to bude určitě hra s růžovým prasetem. Takhle bych to asi odhadl.